Dneska malá odbočka od středověku. Pamatujete na soukený kozácký kabát, který jsem si vyráběl před několika lety? Takovej ten jako z nuly od ovce po kabát. No tak tenhle ten kabát jsem zodpovědně nosil každou zimu a trochu i přes léto, když pršelo. A ono to na něm bylo postupně víc a víc znát. Prostě se víc a víc špinil. Je zajímavý, že třeba zvenku to nebylo tolik vidět, zvenku to spíš bylo takový jako postupný všeobecný zašedávání, ale zevnitř některé místa byly opravdu dost špinavý, speciálně u kolen, jo, takový ty vnitřní chlopně toho kabátu, jak jsem chodil, tak jsem do nich vrážel tím kolenem a ty byly vysloveně prostě jako šedý, tam bylo, opravdu bylo hodně špíny. Takže jsem usoudil, že by bylo potřeba kabát vyprat. No a shodou okolností v zimě jsem si udělal výborné domácí mídlo z popela a tuku, tak jak se to jako historicky dělávalo, což by byl ideální pomůcka, by to byla na praní kabátu. Takže teďka přes léto jsem usoudil, že teda nastal čas, mám všechno potřebné a kabát můžu vyprat. No začal jsem tím, že jsem celý kabát dal do lavoru a nalil jsem na to teplou vodu, aby pořádně nasáknul, aby ty nečistoty pořádně nasákly kabát, aby nasáknul. Mimochodem tenhle kabát, když nasákne vodou, tak je příšerně těžký, neskutečně. Nechal jsem to v té teplé vodě, trošku jsem to jako prohnětával. Voda už se mírně začala barvit do hněda, ale tohle nebylo žádný praní, tady mi šlo jenom o to, vysloveně ten kabát nasáknout vodou. No a když jsem usoudil, že je dostatečně nasáklej, tak jsem ho vyndal a rozložil jsem ho vedle na trávu. No a pak jsem si vzal svoje mídlo. Moje elegantní mídlo vypadá stále stejně krásně jako v zimě. Já jsem do něj ještě vlastně den předtím přidal trochu vody, aby se proměnil na takovou pastu. To mídlo, pro lidi, kteří to nesledovali, tak to mídlo není tvrdý, tak jak jsme dneska zvyklí, ale je mazlavý. Nicméně pořád, když se do něj přidá voda, tak se promění na takovou úplně jako kaši, která se maže ještě v okuslí. Takže to je to, co jsem chtěl. Přidal jsem do toho vodu a udělal jsem si tuhletu mídlovou kaši, kterou se to bude líp prát. No a pak jsem nabíral tuhletu kaši, no a vtíral jsem to do toho kabátu, do míst, kde se mi zdálo, že prostě to je špinavý, jo. Do těch přednostně, já jsem to nakonec natřel skoro všude, ale přednostně do těch míst, kde se mi zdálo, že to je špinavý. No, po chvíli vtírání se ukázalo, že ve skutečnosti ne všechno mídlo se proměnilo na takovej ten jemnej hnědej šlem a že pod tím je ještě vrstva jako tušího mídla, který se nebude roztírat tak snadno. No ale pořád jsem ještě chtěl mydlit, takže jsem nabíral tohleto, jak jsem říkal, ono je pořád mazlavý, akorát je tuší, jo, tohleto mídlo. A teď jsem to začal vtírat do toho kabátu. No a ono se to nevtíralo tak dobře, jo, byl to prostě vždycky kousek mídla, který se vmáčknul do té tkaniny. Takže jsem to začal řešit tím, že jsem si vzal vždycky cíp toho mokrýho kabátu a tím cípem jsem to začal roztírat, to mídlo, které bylo v jiné části kabátu. A to fungovalo krásně se to jako pěnilo, tak jako rozptylovalo a trošku to pěnilo, dělalo to takovou tu bílou jako pěnu. Takže tímhle tím způsobem jsem to roztíral a vždycky jsem přidal někam to mídlo a zase jsem to tím kabátem roztíral, tím mokrým kabátem, že jo, na mokrým kabátě. No a krásně to postupovalo až do chvíle, kdy jsem si všimnul, že jak ten mokrý kabát takhle jako zpracovávám na té trávě, tak z něj pouští voda a ta hlína, na který to leží, se postupně mění na bláto. No a odklopil jsem ten kabát a všimnul jsem si, že ze spoda teda už začíná být docela hnědej. To se mi úplně nelíbilo, že jo, protože když člověk pere, tak by ta špína měla spíš ubývat, než přibývat. No ale každopádně už jsem to měl celý nabydlený víceméně tak, jak jsem chtěl. A tahle ta špína přeci jenom vodou to až tak nevadí, jo. Je to bláto, který se vyplaví prostě jenom vodou, takže to není nic hroznýho, během praní to zase odejde, ale přeci jenom se mi to úplně nelíbilo a vlastně jsem nemusel pokračovat, protože namydlený už jsem měl všechno. Takže takhle namydlený kabát jsem šoupnul zase zpátky do lavoru a zase jsem na něj nalil teplou vodu a začal jsem ho prohnětávat. Dlaněma prostě jsem to promačkával, chci, aby
to tak jako čvachtalo, aby tam ta voda proudila a aby proháněla tu vodu s tím rozpuštěným mýdlem přes ten kabát tam a zpátky a tím uvolňovala ty nečistoty. Takže jsem to pěkně prohnětával, no a ta voda se velmi rychle začala barvit do velmi sytě šedý, takový hnusný vody. Bylo jasný, že z toho dostávám opravdu spoustu nečistoty, což je paráda. Takže jsem to chvíli prohnětával a pak jsem si říkal, no tak nemělo by se to dělat z jedné vody na čisto, že jo? Takže jsem kabát zase vyndal, tu hnusnou hnědošedou vodu jsem vylil, vrátil jsem kabát do lavoru, nalil jsem tam novou vodu a zase jsem to prohnětal s tím, že jako tohle bude ta druhá voda, už to bude na čisto. No, ukázalo se, že párkrát jsem hňácnul do kabátu a ta voda chytla úplně stejnou barvu. Šlo to prostě fakt tam zjevně v tom kabátě bylo veliká spousta těch nečistot, které se teďka uvolňovaly a strašně snadno odcházely do té vody, takže fakt stačilo párkrát to zmáčknout a voda byla zase znova hnědá, nebo šedá spíš. No, tak jsem usoudil, že hold, tenhle proces budu muset zopakovat několikrát, takže vždycky jsem kabát prohnětal, vyndal jsem ho ven, hnusnou vodu jsem vylil, vrátil jsem kabát zpátky, nalil jsem čistou vodu a znova jsem ho prohnětával. Ne, že by mě to úplně bavilo, no ale tak hrál jsem si přitom na Shaolin a krásně to šlo. Ve skutečnosti jsem takhle postupně vyměnil ty vody 4. A i při té čtvrté vodě jsem se dostal na úplně stejný temně šedej odstín jako vždycky. Všimnul jsem si ale, že to šlo pomalejc, jo? Že jsem dal ten kabát a musel jsem to víc hnětat, než se to zabarvilo zase do takový té temně šedý barvy. Takže jsem si říkal, že přeci jenom asi většinu nečistot jsem z toho dostal a už jich tam tak moc nebude. Teoreticky bych mohl pokračovat ještě dál, no ale už jsem vyměnil 4 vody a už mě to tak jako moc nebavilo, tak jsem si říkal, fajn, tohle asi bude dobře čistý, tak to můžeme nechat. Takže potom, co jsem to takhle prohnětal v té čtvrté vodě, kabát jsem zase vydal, vodu jsem vylil, no a kabát jsem nechal schnout, hodil jsem ho ne přes šnůru, protože ono to bylo fakt příšerně těžký a tohle, kdybych hodil na sušák, tak nám spadne, takže jsem to hodil přes dřevěný plot na sluníčko a nechal jsem to vysychat. Vysychalo to tam 2 dny, musel jsem obrátit jednou kapuci, aby to vysychalo i zevnitř. Obracel jsem ten kabát, různě jsem aranžoval rukávy, aby vysychaly taky. No ale postupně jsem to všechno usušil. No a hotový kabát je čistý. O, krásný kabát, je nový? Ne, vypraný v odporně hnědém domácím mýdle z popela a sádla. Ono to ze začátku tak úplně nevypadalo, protože, ale to už znám, jo, jako vlněné oblečení, když se namočí, tak vždycky vypadá, že je špinavější, než ve skutečnosti je, takže až to pak potom vysychá, tak ono to hezky bělá a vypadá to líp, jo. Takže na začátku to vypadalo všelijak, nicméně po uschnutí, samozřejmě není to dokonalý, ale je to výrazně, výrazně lepší, než to bylo předtím. Třeba ty, jak jsem říkal, ty skvrny u těch kolenů, které byly absolutně nejhorší, kde bylo vidět, jak je to příšerně zaprasený, tak ty jsem vyčistil prakticky úplně dokonale. Jo? Takže nakonec se ukázalo, že mýdlo krásně fungovalo a vlastně dělalo to, co mělo dělat. Ne, že by mě bavilo úplně být pradlenkou, nicméně systém fungoval a jo, tohle mýdlo by se bez problému dal použít na praní prádla, protože to prostě funguje. Takže jo, je to byla taková malá vložka ohledně svých zkušeností tady s textilní, no ani nemůžu říct textilní výrobou, že jo, s čištěním textilu. Je na tom pěkný, že se tady tak sešly jako produkty z různých mých tady pokusů a krásně se podporovali a dopadlo to hezky. Takže kabát je hotový a příště zase budeme pokračovat něčím dalším. Když říkám hotový, myslím samozřejmě čistý. Jo?